Dnes, 11. září, si připomínáme události, které změnily svět. Před 23 lety, v roce 2001, se New York stal svědkem neuvěřitelného teroru, když do 2 věží Světového obchodního centra narazila unesená letadla. Bylo to ráno, které začalo obyčejně, ale skončí jako jedna z nejtemnějších kapitol v moderní historii. Mnoho lidí ztratilo své životy a svět sledoval v šoku, jak se symboly světové ekonomiky hroutily v oblacích prachu a dýmu. Následky tohoto dne se odráží dodnes. Nejen v politických a bezpečnostních opatření, ale v hlavně srdcích těch, kteří přišli o své blízké. Pamětníci vzpomínají na odvahu hasičů, policistů a obyčejných lidí, kteří v sobě našli sílu pomáhat, i když riskovali vlastní životy. Tento den nám připomíná, jak křehký je mír a jak důležité je neustále usilovat o porozumění a spolupráci mezi národy. Zároveň je to vzpomínka na lidskou odolnost, soudružnost a schopnost povstat i z nejtemnějších okamžiků. Pamatujme na ty, kteří už nejsou s námi, a uctíme jejich památku tichou vzpomínkou. Právě se s redakcí Weasel News nacházíme na hřbitově Vinewood, kde záchranné složky pořádají pietní akci. Keď padli dvojičky, sa chvíľu zastavil. Všetci sme sledovali, čo sa deje, a každý jeden hasič, bez ohľadu na to, kde bol v tú chvíľu, v ten deň, cítil istú povinnosť. Povinnosť pomôcť pridať sa k tým, ktorí bojovali o životy ľudí v runách a plameňoch. Takisto aj my a náš zbor. Dnes si pripomíname ich odvahu, tých ľudí, ktorí tam boli, a obetavosť, no zároveň si musíme uvedomiť, že ich odkaz žije v každom z nás, ktorí máme tú česť oblieknúť si uniformu hasiča. Ich odkaz je živý v každej službe, v každej našej záchrannej akcii. Ich odvaha sa stala inšpiráciou pre novú generáciu hasičov, ktorí rovnako ako oni vedia, že v tejto práci nie je priestor na váhanie, keď ide o život iných. Chcem sa obrátiť na vás, milí kolegovia. Nie sme tu momentálne všetci, ale to vôbec nevadí. Ktorí dnes slúžite v zbore Los Santos. Viem, že každý z vás denne čelí výzvam a niekedy aj pochybnostiam. No nech je dnešný deň pripomienkou toho, prečo to všetko robíme. Každý jeden z nás vstúpil do tohto povolania s vedomím, že občas budeme stáť tvárou v tvár nebezpečenstvu. Nie kvôli sláve, nie kvôli uznaniu, ale preto, že sme sa rozhodli slúžiť iným. Chránili životy, aj keď to znamená riziko pre ten náš. Spomienka na hasičov, ktorí zahynuli 11. septembra, nám pripomína, že odvaha nie je len o veľkých slovách, ale aj činoch. Títo muži nešli do práce v ten deň s tým, že sa stanú hrdinami. Išli tam, pretože vedeli, že ich prítomnosť môže niekomu život zachrániť. A tak je to s nami aj dnes. Každý jeden z nás môže byť tým rozdielom medzi životom a smrťou pre niekoho iného. Chcem vás povzbudiť, aby ste dnes na tomto mieste na chvíľu stíchli a zamysleli sa nad tým, čo to pre nás znamená. Byť hasičom znamená byť súčasťou niečoho väčšieho než my sami. Znamená to byť pripravený urobiť ten najťažší krok, keď je to potrebné. Nech je pamiatka našich kolegov, ktorí tu dnes počívajú, väčšným odpripomenutím, že hrdinstvo sa meria činmi a nie slovami, a nech ich odvaha a obetavosť naďalej inšpirujú nielen nás, ale aj tých, ktorí prídu po nás. Ďakujem vám, že ste dnes prišli a že si spoločne pripomíname tých, ktorí navždy zostanú v našich srdciach. Ich odkaz bude žiť ďalej a my budeme pokračovať v ich stopách s rovnakou odvahou a obetavosťou. Ja tomu pevne verím. Nech odpočívajú v pokoji. Teraz poprosím o moment ticha na pamiatku všetkých padlých hasičov pri záchrannej akcii v New Yorku 11. septembra 2001. Ďakujem pekne. Na záver tohto pietného aktu sa bude konať krátky slávnostný sprievod hasičskej techniky, ale ešte predtým by som chcel trojitý slávnostný výstrel z vodného dela na počesť týchto hasičov, ktorí padli 11. septembra. Dobre. Ďakujem veľmi pekne a teraz pozývam ešte pár slov povedať pána Beneta za Medico Services. Tak, pekne děkuji všem za takovouto účast.
nečekali jsme to osobně. Nicméně, jak tady řekl Fox, chtěli bychom ustít hold všem, který bohužel nepřežili 11. září. Jo. Bylo to zdrcující jak pro občany Ameriky, tak pro celý svět. Je to prostě událost, která změnila celkový chod dějin a asi je fajn, že jsme se tady sešli a mohli ustít jejich památky. Závěrem jsem teda pozvu ještě pána Matthewse z DOJ, který by vám taktéž chtěl říct pár slov srdce. S tím, že bychom to zakončili nějakým přeletem stíhačky. Pardon, předem se. Za menší nesrovnalost, která se mi podaří. Vážení přítomní, věřím, že mě nyní slyšíte dost pevně a nahlas na to, abychom si společně připomněli s úctou a s pokorou den 11. září. Den, který je hluboce vryt do našich myšlenek, do našich srdcí a kolektivní paměti. Přestože čas plyne relativně a hodně rychle, tento den zůstává trvalou připomínkou statečnosti a obětovosti těch, kteří v nejtemnější chvíli povstali i nenávisti a chaosu. Památka těch, kteří položili své životy, aby ochránili druhé, nás by měla zavázat k tomu, abychom byli minimálně lepšími lidmi a lepší společnost. I v těchto těžkých chvílích nesmíme zapomenout na to, že naděje, odvaha a jednota jsou tím, co nás jako společnost dokáže pozvednout i v těch nejhlubších a nejtemnějších tragédiích, tak jak tomu bylo 11. září 2001. Můžeme si všichni uznat, že někdy zabloudíme ve vzpomínkách na ty, kteří nás inspirovali svou nezištnou službou a obětovostí. Může se stát, že si vypadneme slov, ale nikdy si nesmíme splést hodnoty, pro které stáli a bojovat. Děkuji vám za vaši pozornost a za vaši trpělivost. A teď, pokud dovolíte, přejdu k programu dnešní... Přeji vám klidný a důstojný den vzpomínky. Děkuji. Ďakujem krásne, že ste sa zúčastnili tohto spomienkového aktu. Teraz nasleduje už len slávnostný sprievod hasičskej techniky mestom a týmto je táto slávnostná akcia ukončená. Ďakujem.